Část života jsem hledal lásku, to bylo asi na začátku. Potom jsem hledal svobodu, to byla ta jako další část. Potom jsem hledal purpose, jako proč jako jsem tady, jako co bych měl dělat. A mám pocit, že jsem to našel všechno. Takže vlastně teď hledám, co bych měl hledat. Když jsem se narodil v 80kách v Liberci, tak jako jediná čokoláda ve městě jsem se cítil hodně jako jinak. Ale to nebylo vždycky. Na začátku to je tak, že člověk si to neuvědomí, protože koukáte z té hlavy ven. Takže vlastně je to takový to, jako když Mauglího vychovává v lese prostě smečka. On si myslí, že je taky součástí smečky, tak to bylo se mnou. Moje máma je z České Lípy, táta je z Nigérie, z města Ibadan. Nigerii zmítal režim absolutismu jednoho vůdce, druhého vůdce. Tenkrát vlastně popravili několik umělců, myslím, že více jak 10 básníků, zpěváků, který jakoby brojili proti tomu režimu, který se mi nelíbil. A díky těmhletěm popravám politickým celý svět vlastně se otočil zády k Nigérii, zavřely se ambasády, bylo embargo a v té době zrovna táta byl tam. My jsme vlastně ztratili kontakt, já si pamatuju, že když mi byly 4 roky, že jsem se ptal nejdřív měsíce, pak roky, jako kdy se vrátí a pak to pomaličku jakoby vyšumělo. Když vlastně byl vynalezený internet, první co bylo, si pamatuju, že jsem začal hledat ve vyhledávači své jméno. No a našel jsem po roce a půl hledání vlastně někoho, kdo znal mýho tátu v tom Ibadanu a díky tomu jsem vlastně se s ním znova měl šanci skontaktovat. Pamatuju si, že jsem čekal na letišti a že tak vycházeli ty lidi z toho letadla a vyšel jeden černoch, pak vyšel druhý černoch a já jsem prostě nevěděl, který to je, protože uběhlo 18 let od té doby, co jsme se neviděli a ani já jeho, ani on mě jsme nepoznali. A až když v tom celém vestibulu už nikdo nebyl, zůstali jsme tam poslední 2, tak jsme teprve jakoby tak jako koukali na sebe a pomalu jsme jako šli k sobě a se jako obejmout a to bylo hodně silný. Ty kořeny jsou hrozně důležitý pro umělce, pro pohyb. Já si myslím, že určitá část pohybu je zafixovaná jako v DNA, protože jsou hrozně děti, které se narodily v jiných rodinách, než jaký mají etniku. Nikdy se nesetkali se svojí kulturou, ale když pustíte hudbu, tak jejich jakoby pohybový nějaký jako nějaká significant movement je stejný, jako je ten jejich národ. Nebo já když jsem byl v té Nigérii, tak jsem přesně tohleto viděl, že vlastně já to nemůžu mít jako oni. Já jsem tam byl poprvé, ani jsem nikdy neviděl v televizi nějaký jako jejich věci, ale je to tam. Když máte tuhletu odlišnost zjevnou na první pohled, vám lidi říkají, no jo, no, oni se ho vybrali, protože je černý. Což vás strašně jako síří, že jo, protože pak jako by si řeknete, jo, co je super, tady dřel prostě na sále 100 hodin, nebo tady dělal, tohle dělal. Tak člověk se snaží být o tolik jako lepší než ostatní, aby to bylo jasný, aby to nemohl nikdo jako zpochybnit. No jenže potom přijedete do Ameriky a tam jakoby tahle ta výhoda jako se rozplyne, to, že jste jako zdaleka, to nikoho nezajímá, protože tam všichni jsou náplavy, tam všichni přijeli od někud. A je potřeba si uvědomit, jaká je ta hodnota, než jiná, než ta odlišnost. A já, když jsem dělal vlastně třeba s Kanye Westem, když jsme připravovali choreografie, tak jsem cítil, že vlastně to, co do toho přináším, do toho jako rybníčku, nebo to koření, že je určitý mísení toho slovanského vlastně jako folklorního ducha, i když to může znít jako srandovně, když se podíváte na tu tvorbu, dohromady vlastně s etnem. To znamená, jako to mísení jako český mámy s nigerijským tátou dává do toho něco. A vlastně, když se o tohleto opírám, tak je to podle mě to nejpřínosnější. Protože když přijdu do té Ameriky a dělám tu choreografii, a aniž bych kopíroval cokoliv, nebo bych se někde inspiroval, jaký je trend jako ten rok, nebo co se jako nosí, ale prostě jenom zavřu oči, poslouchám hudbu a začnu jako tvořit, tak si myslím, že to stačí. Pohyb je jenom, když člověk prostě otočí takhle hlavou. Prostě každý pohyb nám umožňuje měnit perspektivu. A každý malinký pohyb. Vlastně na každém člověku je toho vidět strašně moc, aniž by mluvil.
když člověk jde po ulici jenom a má nějaký jako postoj, to, jak má ramena, to, jak gestikuluje, to, jak když se zastaví, jak se ještě klimbá, nebo se stojí rovně, je v něm cítit napětí, je v něm cítit celý jeho charakter, je v něm cítit i co ráno jet. Často, když někoho učím nějaký tanec nebo nějaký pohyb, tak ta první práce je o tom, jakoby voloupat tu cibuli. Cibule, když se voloupe, tak vevnitř jakoby nic není, že jo. To je tak trošku jako my, jo. Když se narodíte, tak vlastně jste v tom jádru, máte jako neomezené možnosti. Pak vlastně začnete přemýšlet až moc, co jste, což je první věc, potom co byste chtěli být, co byste měli být, co si myslíte, že ostatní si myslí, že jste, co si myslíte, že ostatní by chtěli, abyste byl, a tak dále, a tak dále. A tak cibule se začne nabalovat a nabalovat, nabalovat. To si myslím, že konzumuje úplně velkou, masivní část naší energie, naší kapacity v mozku, ale v každé interakci nám to vlastně trošku jako překáží. Když jsem přišel na základku, tak mě rovnou chtěli dát do basketbalové třídy, protože prostě jsem byl černý, tak jsem automaticky musel umět s míčem. Kdybyste mě viděli s míčem, tak budete mít z toho největší prostě prdel, protože já můžu být maximálně maskot jako v nějakém týmu. Celý život mám pocit, že jsem se přizpůsoboval něčemu. A potom jednoho dne se rozhodnete, že pojedete, mě bylo třeba 17 a odjel jsem do Amsterdamu a najednou tam nebyl nikdo, kdo mě znal. A viděl jsem další černý lidi na ulici, viděl jsem holky, jak se vodí za ruku, kluci, jak se vodí za ruku. A prostě najednou ten sociální koncept tam nebyla tam žádná ta pressure. A člověk tím, že najednou neinvestuje těch 70% třeba energie do těch vrstev, tak se jako oddechne a začne se znova propojovat s tím jádrem. A v tom já nacházím hodně moc inspirace. Když člověk se sebere a jede někam na druhý konec světa, tak má možnost vlastně na chvíli přestat myslet na to, co bych měl, a začít se zabývat znova jakoby tím jádrem. A tam je skvělý, když člověk jde si zatančit, když si jde jako někde něco jakoby udělat, sám se sebou, aby znova našel tu svoji tvořivost. Protože se ji nemusí člověk učit, stačí se na ní vzpomenout. Pohyb a tanec je dědictví všech lidí a každý ten tanec má v sobě a každý ho může měnit, může do něj přidávat věci, může ho prostě formovat. Každý člověk vlastně je interpretem nějaký hudby svým vlastním způsobem. Umět tancovat neexistuje, prostě člověk se hýbe nebo se nehýbe. A stejně tak rytmus má každý, protože má tlukot srdce a to je první rytmus a potom vlastně ten rytmus může zrychlovat a zpomalovat, takže každý ho má, my ho vlastníme, máme ho, neseme ho vlastně v sobě. Kreativita je hodně napojená na pozitivní atmosféru, protože když člověk se necítí bezpečně, tak si nedovolí experimentovat. Nedovolí si nic říct, nedovolí se jakoby uvolnit, nedovolí prostě si jen tak něco jako zahrát. Většina lidí má jeden hlavní problém a to je, jak se postarat sama o sebe. A mně to přijde jako srandovní, protože ono to není zase tak těžký. Většina lidí a mladí vlastně se tak zacyklí v tom, že furt strugglujou, aby se postarali sami o sebe, že se v tom zacyklí v tom sobectví a pak úplně zapomenou, že by se ještě mohli taky starat jako o někoho jiného. Nebo že by mohli jako přetvářet tu energii, kterou by jim byla dána, ještě jako pro něco víc. No a tak si myslím, že to je třeba to, co je ta moje jako další cesta, nějak tohle měnit. V dnešní době nejde si rozmyslet, co budu dělat jako rok. Můžu si rozmyslet, co budu dělat třeba 3 měsíce. To jako tak maximálně, ale že bych si dělal vizi na 2, na 3 roky, naposledy před 2 lety jsem si řekl, jak asi bych chtěl, aby v roce 2020 to vypadalo. A ten plán byl, že v roce 2020 cítím, že se budou dít velké věci, jak ve společnosti, tak v technologiích, tak v mý komunitě. A proto je důležitý, abych byl co nejvíc svobodný, abych se mohl rozhodnout, když uvidím, že tam je nejlepší být, abych tam mohl být a nemusel mít žádnou kouli na noze, že jsem tady mám projekt a musím mi to prostě zelopotit s něčím. Mít nějaký volný prostředky, abych si mohl ty věci dovolit
a být ready na to. Žádná z těch šancí, kterou v životě jsem měl, tak nebyla plánovaná. Všechno se stalo. A jenom, co bylo důležité, je, jestli jsem byl na správném místě ve správnou dobu a jestli jsem byl ready.